Tak ahoj, já vám přeju hezký víkend. Vítám vás tady v těch perličkách, kde, jak jste zvyklí, si zase zrekapitulujeme daný týden. A dneska to bude opravdu rekapitulace, nebudou tam žádné revoluční věci, myšlenky. Spíše si jenom ukážeme, co se stalo, po případě, co ten trh aktuálně dělá a v jaký fázi se nachází. Když začneme CoinMarketCapem, zažili jsme poměrně emotivní týden, kdy kapitalizace opět spadla o nějakých 40 miliard dolarů, což je poměrně hodně. Nacházíme se dnes na 140 miliardách dolarů. Kapitalizace, myslím, že dominance Bitcoinu na 54%. Já jsem toho názoru, že dominance, buď tady v tom nebo v tom příštím cyklu, se opět podívá na 80%, podle mě to bude až ten cyklus s ETFkem na Bitcoin. A máme hodně dotazů, co se stane, pokud ETF-ko na Bitcoin nebude. Já si myslím, že bude, že se zkrátka čeká jenom na ten správný čas a na to, až se Bitcoin nějakým způsobem přestane manipulovat v takovým měřítku, jako se to dělo teďka. Ale já opravdu očekávám dominanci Bitcoinu zpět na 80% v nějakém cyklu, buď to po novém roce nebo ke konci příštího roku. A osobně bych, pokud bych si měl vybrat kryptoměnu, kterou bych měl držet, tak je to Bitcoin. Co se týče grafu, my jsme vlastně na začátku týdne zažili hnedka tady ten pád dolů, který byl poměrně ostrý, byl daleko ostřejší než průraz supportu 6000 dolarů. Pak byla prodlužena tady to snížení objemu, další průstřed dolů. To, co já vidím obrovský důležitý, je, že nám neklesají objemy. A v momentě, kdy objemy zůstanou furt takhle vysoký, tak je tam světlo naděje, že přijde rychlý Včko. Jo, že zkrátka přijde nějaký zachránce a dokáže to vytáhnout zpátky. To, co ovšem nevidím jako pozitivní, je, že ten trh dokáže při každém dumpu vytvořit silný point of control. To jsou objemy, které stabilizovávají cenu. Po každém dumpu. Jo, toto je bohužel celkem strmej, ale čistý downtrend, jo, v rámci potom breaku. Takže já to vidím, tu stabilizaci té ceny vidím negativně, i přestože ta cena vytváří vždycky nižší a nižší objemy, ale je to o malinko, není to tak ostrý. Já osobně očekávám nějakou stagnaci a další dump dolů. Jo, dokud tady nebude porušený ten trend, tak očekávám. Důležitý je, že nesmí klesnout ty objemy. Dokud ty objemy jsou takhle vysoký, je tam opravdu světlo naděje, že to tady na určitý ceně někdo vytáhne, protože ten trh začíná být poměrně mělkej. A ten někdo to opravdu může vytáhnout poměrně rapidně. Jo, toto, tady ta zelená šipka je zbožný přání. To nemá s analýzou nic společného. Jako analytik a nikoliv trader, jako analytik si teďka dokážu říct, že nás čeká ještě další pohyb dolů. Jo, nemyslím si, že ta cena, která by potom na tom dumpu přišla, tak vytvoří ještě menší cenový zobáček. Ona vytvoří takovýhle výběžek a to už je velká šance toho, že by mohl přijít změna trendu. A něco k té restrukturalizaci, která aktuálně probíhá, může trvat rok, může trvat 3 roky. A tam je nejhorší teďka v tom, že to je podle mě v rukou zákonodárců. To znamená, že pokud chceme, aby kryptoměny byly aktiva nabízená masivně skrze bankovní produkty, hedžový fondy a nebo různé alternativy fondů, tak my potřebujeme zákony, potřebujeme k nim prostě nějaký vodítka. A v tom já vidím aktuálně problém, že jak to jde přes ty zákonodárce, tak to může nějakou dobu trvat. A celý ten proces zatím, který bude v rámci, tak je furt stále restrukturalizace. A ono určitě to uslyšíte i na mém webináři, který bude za nějakých 14 dní, kde se ovšem nebudu soustředit na planý keci, ale budu se soustředit na výkon. Jo, uslyšíte tam hlavně vlastně aktiva, který já v rámci alternativního fondu budu nakupovat a alternativní fond je za dveřma. Jo, odpočítávám zkrátka dny, kdy to spustíme a v tom webináři se budu soustředit opravdu na výkonnost. To znamená, nechci jít daleko od kryptosvěta, ale možná pojmu a ty aktiva do portfolia jinak, než byste trošku čekali. A každopádně restrukturalizace aktuálně probíhá a myslím si, že to není teďka úplně o tom koukat na ty ceny. Stále si zastávám názor, že Bitcoin pod 6,5 tisíc dolarů je nákupní zóna. Jo, to znamená, všechna cena pod tím je podle mě výhra a ten, kdo nakupoval prostě od 6,5 níže,
tak si myslím, že se do budoucna vůbec nemusí bát, protože Bitcoin stejně bude tahoun, aspoň ještě nějakých následujících rokách, než ta technologie vystřelí do nebes a blockchain se začne používat, tak si myslím, že Bitcoin stále bude tahoun toho kryptosvěta. Já bych teďka přenechal slovo Míšovi, příští týden se můžete opět těšit na denní updaty. Já doufám, že ten trh už nějakým způsobem bude i zajímavější. Je to teďka poměrně složitý, jakoby nakupovat altcoiny, když se podíváte na ten graf a očekáváte další dump, tak ty altcoiny prostě neporostou, protože nikdo pořádně nechce kupovat, že jo. Nikdo nechce držet Bitcoin, aby nakupoval altcoiny, když ví, že Bitcoin je aktuálně v silným medvědím impulzu. Jo, je to poměrně logický, protože pak se střelí altcoiny a ten člověk ztrácí prostě dvojsečně. A jako rekapitulace je to ode mě všechno, dneska to nebylo ničím přelomový, já bych řekl, že ani ničím zajímavý, je to spíš krátkodobý pohled, tady tam aktuálně očekávám a ten kryptosvět jsem rád, že se ty trhy začaly hejbat, protože už to začíná být zajímavý, a spíše tím levným nákupem. A já budu dávat čím dál tím větší důraz právě na tyhle ty nízké ceny. Já opravdu věřím těmhle aktivům, věřím té technologii. A jsem si 100% jistý, že ty trhy, a nevím, jestli to bude za rok nebo za 3 roky, ale až ty zákony budou, tak ty trhy určitě porostou a je potřeba si na to počkat. Předám slovo Míšovi, který se zaměří na fundament uplynulého týdne. Zdravím vás, priatelia. Tohto týždňové perličky by som započal trošku netradične, a to mojim ospravedlnením. V jednom z minulých dielov som avizoval projekt Neo Super, ktorý sa mi na prvý pohľad javil ako inovatívny projekt, ktorý by mohol byť značným vylepšením aktuálneho NEA, avšak mýlil som sa a unikli mi určité súvislosti, ktoré nasvedčujú tomu, že sa jedná o scam. Bohužiaľ sa primárne orientujem na fundament a z technologického hľadiska sa nemôžem považovať za experta a práve určité technologické aspekty, ktoré nasvedčujú tomu, že sa jedná o scam, som neodhalil. Takže za avizovanie tejto udalosti by som sa rád všetkým ospravedlnil. Avšak pri tejto príležitosti by som rád podotkol, že sa snažím na všetky správy pripájať svoj subjektívny názor a ten nemusí byť vždy ten správny. A bohužiaľ som sa tentokrát nechal, povedzme, napáliť aj ja. V každom prípade to už nezmením, aktuálne vás všetkým môžem len upozorniť, aby ste si na tento projekt dávali pozor a určite to neinvestovali, pretože je okolo neho množstvo nejasností. Tak a teraz poďme ale k aktualitám z tohto týždňa. Pravdepodobne najzásadnejšia správa z aktuálneho obdobia je presun termínu vstupu inštitúcie BACT do kryptosegmentu, a to z 12. decembra až na 24. január budúceho roku. No a čo to znamená? Myslím si, že množstvo ľudí považovalo tento vstup za akýsi štart pozitívneho hypu a bohužiaľ sa nám oddialil až na január. Máme za sebou markantný prepad hodnoty väčšiny kryptomien vrátane Bitcoinu. Situácia je veľmi negatívna a v aktuálnej situácii nasvedčuje všetko tomu, že pozitívny hype a teda raketový nárast nastane až v priebehu prvého kvartálu budúceho roku. Takže buďte trpezliví, hodlujte, prípadne nakupujte za lacno a verím, že ten, kto vydrží, tak sa aj dočka. Ďalšia správa sa týka ťažobnej spoločnosti Gigawatt, ktorá patrila doposiaľ do top 5 najväčších miningových spoločností na svete. Gigawatt so sídlom vo Washingtone vyhlásila bankrot a teda stala sa neschopnou splácať svoje dlhy. Gigawatt aktuálne vlastní majetok v hodnote medzi 0 až 50 tisícmi dolárov a ich záväzky sa pohybujú v rozpätí 10 až 15 miliónov dolárov. Takže čo k týmto číslam dodať? Všetko nasvedčuje tomu, že táto spoločnosť definitívne skončila a s najvyššou pravdepodobnosťou na to aj množstvo ľudí doplatí. Bohužiaľ, aj takéto situácie patria k rizikám podnikania. Prejdeme teraz k pozitívnejšej správe, ktorá sa týka projektu Tron. Tron tento týždeň spustil tzv. Tron Accelerator, ktorého cieľom je podpora projektov s blockchainovými technológiami. Konkrétnejšie sa zameriavajú na podporu vývoja decentralizovaných aplikácií. No a ako to celé funguje? Tron Accelerator čerpa finančné prostriedky z nadácie Tron Foundation, ktoré následne prerozdelí medzi víťazov súťaže, ktorú vyhlásili. Celkovo rozdá Tron 1 milión dolárov, čo je skutočne veľmi solidné číslo. Osobne musím povedať, že sa z takýchto projektov, ktoré sú zamerané na rozvoj, vždy veľmi teším, pretože ešte stále tvrdím, že aj technológie blockchainu
sú ešte stále nedostatočne preskúmané a verím, že v prípade rozvoja týchto technológií nám dokážu v budúcnosti ponúknuť ešte o mnoho viac ako doposiaľ. Takže super a chválim. A poďme teraz k poslednej správe, respektíve môjmu všeobecnému konštatovaniu. V poslednej dobe je situácia v krypte skutočne vypätá, avšak je potrebné si uvedomiť, že sa jedná len o aktuálnu situáciu a vstup inštitucionálnych investorov nám už doslova klope na dvere. Tento vstup bude pre krypto veľmi pozitívnym. Očakáva sa od neho nárast hodnôt, minimalizácia manipulácie trhov, mierne zníženie volatility, zvýšenie likvidity, regulácie. No, v jednoduchosti len samé pozitívne aspekty. Preto je potrebné vydržať a mať skutočne pevné nervy, pretože všetko nasvedčuje tomu, že budúci rok bude veľmi úspešným rokom pre krypto ako také. A mimo iného, toto nie je len môj názor, respektíve tvrdenie, ale podobné správy avizujú aj veľkí a vážení hráči na trhoch, ako je napríklad CEO Binance, CEO Coinbase, rôzne auditorské spoločnosti z celého sveta a podobne. A to by bolo pre dnes odo mňa všetko, ja vám prajem pekný zvyšok dňa a počujeme sa opäť o týždeň. Ahojte!